Víte, proč se tučňáci jmenují tučňáci? To není náhoda. Jejich jméno vychází z latinského pinguis, neboli tučný. Pro tučňáky je budování tukových zásob naprosto zásadní. Tuk je jejich topení, brnění i energetická banka v jednom. Jsou to mořští ptáci, kteří ztratili schopnost létat. Ale za to se stali mistry v plavání a přežití v mrazu. Křídla používají jako ploutve a peří jim slouží jako nepromokavý neopren. Najdeme je jen na jižní polokouli. Sluncem nejvíce zocelený je druh tučňáka žijícího na Galapágách. Naopak nejvíce mrazuvzdorné 4 druhy našli domov v kontinentální Antarktidě. Při opravdu velkých mrazech se navzájem zahřívají ve skupině. V tropech by se naopak doslova upekli. I když se oteplí víc, než je jim milé, mávají křídly a funí jako malé parní stroje. Tučňáci jsou nesmírně společenští. Denně spořádají 1 kilogram potravy a spí pouhé 4 vteřiny. Za to 10 000krát za den. Kloužou po sněhu, plavou hbitě jako torpéda a potápějí se do velké hloubky, tučňáci císařští, až do 565 metrů. Jsou to ptačí superhrdinové a také živé teploměry Antarktidy, podle nichž vědci sledují změny klimatu.